Co ty a krize? Často omílaný téma. Bojíš se jako realitní investor krize, nebo v tom naopak vidíš nějakou příležitost, kdy můžeš koupit třeba opět levné nemovitosti? Hlavně z mého pohledu je docela důležitý rozlišovat, co je krize a co je nějaká jakoby recese, která je běžná v každém cyklu. Krizi jako krizi třeba typu v 2008 právě po hypoteční krizi, tak takovou se přiznám, že v současné době nevidím. A jestli přijde nějaká recese nebo nějaký zpomalení, tak já upřímně to ani nějak neřeším, protože, jak říkám, ty nemovitosti plánuju držet dlouhodobě a ani třeba mě nezajímá, jestli teď nějaká hodnota virtuální těch bytů jako vzrostla nebo ne. Mě zajímá, že mi z toho pořád chodí stejný nájem, nebo respektive ty ceny toho nájmu se drží i plus maličko i zvedají i v tom Mostě. A pokud přijde nějaké zpomalení a ty ceny půjdou dolů, tak mě to netrápí. A pokud v tu chvíli budu mít zrovna možnost třeba dalšího nějakého úvěru nebo nějakých volných peněz, tak to můžu využít i právě na to přikoupení dalších. Ať jsme teďka konkrétní, pojďme se vrhnout na ten tvůj nájem. Zajímá mě, jakou jsi tam vybral jistotu, nebo kauci, jak se to ještě po staru říká. Jeden měsíční nájem, nebo jsi chtěl víc, aby jsi ošetřil? Já tam mám dva měsíční nájmy a právě tím se snažím i eliminovat částečně ty nepřizpůsobivé občany nebo lidi, kteří by ten nájem chtěli platit třeba ze sociální dávek a podobně. Mám tam relativně přísně nastavený právě tyhle platební podmínky toho, že vlastně při podpisu smlouvy vlastně chci složit nájem na aktuální měsíc plus ještě vlastně v rámci toho měsíce začít platit jakoby dopředný nájem. A ty dva nájmy kauci, to znamená, to jsou vlastně během jednoho měsíce 4 měsíční nájmy v podstatě, který ten člověk musí zaplatit, což docela zatím spolehlivě odfiltrovává ty rizikové nájemníky. Chápu, na druhou stranu tyhle ty striktní podmínky můžou udělat to, že pak toho správného nájemníka hledáš třeba 2 měsíce nebo 3 měsíce. Nebo není to tak, máš ten nájem jako za dobrou cenu, že ti to umožňuje mít obsazenost třeba 12 měsíců v roce? Tak je otázka, jestli mám dobrý nájem. Zatím jakoby mám třeba indikace, teď když jsem se bavil s několika investory, co investují tam na severu, tak říkali, že ten nájem mám relativně nízký, že bych mohl chtít víc. Zas na druhou stranu, já to nemám zase jakoby vyloženě, že bych to z toho chtěl vydělávat peníze, to znamená pro mě je důležitější, aby ten člověk tam byl spíš další dobu, než aby se mi tam každý rok ty lidi točili z toho důvodu, že třeba najdou někde, že tam o 500 mají levnější nájem. A zatím vždycky, nebo když jsem to pronajímal, tak jsem neměl problém během 14 dnů. Se mi ozvalo do zájemců na to, abych z nich potom jednoho vybral a většina z nich vlastně už prodloužila i smlouvu na další rok. To znamená, že vlastně teď už tam ve 3 z těch 4 bytů mi zůstává jeden nájemník už druhý rok a akorát v tom jednom tam jsem je musel vyměnit teda, no. Zvyšuješ každý rok nájem o míru inflace, nebo tě tohleto nezajímá? Nezvyšoval jsem, ale teď právě v tím, že ti lidé tam už byli 2 roky vlastně za stejnou cenu nájmu, mezi tím se jednak se pohnuly ty nájmy a i ta inflace už tam je, tak teď asi od dalšího roku plánuju, že se s nima zkusím domluvit na nějakým dalším zvýšením. Ale není to jakoby u mě priorita, protože v těch nájmech, které tam jsou, někde kolem těch 6 000, ty 2% je necelá stovka. To znamená, že jestli jako ten nájem bude o stovku vyšší nebo nižší, než za cenu toho, kdyby ten nájemník si to třeba rozmyslel, nebo se mu to nezdálo, viděl jenom zvýšení, tak radši ten nájem nechám a budu radši, když tam zůstane ještě o ten další rok díl. Než podepíšeš se svým nájemníkem nájemní smlouvu, co všechno od něj chceš vědět? Díváš se do registrů, díváš se do insolvenčního rejstříku, na exekuce? Už jo, ale při prvním podpisu jsem to taky nedělal. To byla taky jakoby věc, která... A co teď teda o něm zjišťuješ? To mě zajímá. Teď zjišťuju přesně výpisy z těch rejstříků, jestli nemají exekuci. A potom projedu si třeba, jestli ho najdu na Facebooku nebo tak, ale jinak jakoby nic moc dalšího. Spíš
při té prohlídce se s nima bavím, takže se těch ptám, jestli pracují, kde pracují případně, a záleží podle toho rozhovoru, jakoby jestli je sdílný nebo není sdílný, tak podle toho nějakým způsobem odhadnu, jestli mluví pravdu, nebo jestli třeba něco skrývá, jestli to z něj musím tahat zdlouhavě, tak to je signál samozřejmě, že asi něco není v pořádku. No. Takže dá se říct, že je tam i velká míra citu, že dáš jako na to, jak se ti s ním určitě mluví, jak se ti s ním jedná, nejsou pro tebe rozhodující teda jenom ty fakta, jako že má čistý rejstříky. Tak zatím přiznám se, z těch lidí, kteří byli v tom užším výběru vždycky na ten nájem, tak jsem se nesetkal, že by někdo měl nějaký záznam v tom rejstříku. A třeba právě, dá mi hodně na ten pocit, protože i záleží, jak se mi s tím člověkem bude komunikovat, přece jenom i do budoucna, pokud bych s ním měl řešit nějaké nepříjemné věci, ať už ohledně nějakého poškození toho bytu nebo tak, tak samozřejmě je i důležitý, jak odhadnu z toho člověka, jestli se s ním bude dát domluvit, jestli bude k tomu přistupovat nějak rozumně nebo ne. A třeba i na základě tohohle z toho jsem vlastně vybral, vlastně v jednom bytě mám i spoluobčana Tmavé pleti, ale prostě z toho jednání, tak jak jsme se bavili a tak jak vystupoval, tak jsem z toho měl dobrý pocit a vlastně byť by si někdo mohl říct, že takovému člověku jako není dobrý ten byt pronajímat, tak jako zatím jsem to takhle plant. Já s tebou naprosto souhlasím, že tady to jako diskriminační hledisko není mnohdy správný, protože já už jsem zažil tolik lidí jako české národnosti a bílé pleti, se kterými opravdu byl problém, a to na začátku všechno mohlo vypadat jako krásně. A vlastně teď zatím vždycky platí nejdřív jakoby ten nájem. Od něj mám jakoby první peníze vždycky na ten další měsíc. Dobrá zkušenost. Takže úplně jako v tomhle stavu. Vnímáš investici do nemovitostí jako pasivní příjem? Celý rozhovor najdete na stránce realitniinvestoři.cz. Neváhejte a připojte se do uzavřené komunity realitních investorů. Stojí to za to.